Čau, já jsem Staneček 11 z GameKeepers.cz a já vás vítám u dalšího random vlogu. Pokud se divíte, proč jsem dlouho nenatáčel random vlogy sám, teda včera byl ode mě random vlog společně s Mikeytem, když jsme jeli na ples, ale psal jsem to i na Facebook stránku naší, ale tam zase, ne že by vás tam bylo málo, ale nejste tam všichni. To mi připomíná, že jsme na Facebooku překonali hranici 1000 lajků před asi 2 dnama, myslím, že nějak tak to bylo. A počkat, něco mi tu nehraje, to bude tím, že jsem si nezapnul to. To už je lepší. OK, jsem teda trošku přesvícený, ale to bych musel mít nějaký trošku ještě jiný světlo, abych nebyl tak přesvícený. No, to jedno, chci říct, že jsem byl nemocný asi od čtvrtka do středy. Včera jsem už byl normálně ve škole, měli jsme ten imatrikulační ples, nebo jak se to jmenuje správně, nikdy to slovo si nemůžu pořádně zapamatovat, tak už si ho ale snad pamatuju. Když jsme jeli cestou tam, tak jsme natáčeli s Mikeytem random vlog, to jste mohli vidět. A jinak už jsem asi v pohodě snad, takže by normálně měly být i snad často random vlogy a natáčet bych měl mít taky normálně úplně. Ale co se týká toho, jak jsem byl mocný, tak jsem normálně v pohodě zvládal aspoň ty videa upravit a vyrendrovat všechno. Takže asi tak, takže jste videa měli úplně normálně a teďkon právě rendruju dnešní Mafii 2, 14. Let's Play. A budu asi natáčet pravděpodobně asi Minecraft, potom budu natáčet asi SimCity, to se ještě uvidí podle času a všeho. To uvidíme, každopádně něco chci zase natočit, protože teď jsem nějakou dobu právě nenatáčel, tak kvůli té zásobě právě, abych nějakou zásobičku měl trošku, no. Takže asi tak, to je jedna věc. Další věc, co se týká, pokusím se to všechno shrnout tak jako rychle, aby to nebyl zase nějaký 250-hodinový random vlog, nebo já nevím, takovýhle věci. Dost často poslední dobou uvažuji o takový jakoby nový sérii vlogů, která by byla, třeba nebyly by tam až tolik efekty, nebylo by to až tak jako, že bych se s tím třeba tolik vyhrál, co se týká efektů, ale střihy by tam byly asi pravděpodobně a buď bych to natáčel zadní kamerou iPhoneu, ale to zase nevím kvůli místu, protože ono to zabírá přece docela dost opravdu a musel bych ty videa dělat jedině opravdu krátký. A nebo bych to natáčel normálně foťákem nebo kamerou a pak bych to prostě upravil na kompu, vyrendroval a tak. Takže ještě nevím, ale říkal jsem si právě, že když takhle doma natáčím nějaký vlog nebo něco, že proč to nenatočit normálně kamerou, že jo, víte co, že je zbytečný natáčet to jako random. Teď jsem si dal mimochodem i iPhone na ten stativ, na který mám normálně vždycky kameru, když natáčím facecam k let's playům. Tak si říkám, že bych mohl něco natočit jako, jakože natáčet jako sérii vlogů, nevím ani jak bych to nazval upřímně. Ale nebyly by to studio vlogy chci nechat takový jako, že spíš s tím green screen, to by bylo bez green screen, jen taký vykecávání o věcích, buď který já nevím, co jsem prožil, nebo i nějaký různý téma to by mohly být. Už mám pár prvních vymyšlených, takže uvažuji něco takového, že bych mohl udělat. Protože já ty vlogy natáčím opravdu rád, ale ty random vlogy prostě tam, to není takový, random vlogy by měly být, nebo neměly, není žádný kritérium přesně stanovený, který by prostě vyznačovala, jak mají být přesně random vlogy, ale jako, že random vlogy by spíš mělo být tak, no mělo, zase říkám mělo, no tak spíš já, nebo takhle spíš vidím, že by ty random vlogy, že se víc hodí, když ty random vlogy jsou tak, že tam prostě je to bez střihu, bez úpravy, jen přední kamerou třeba iPhoneu, nebo teda telefonu celkově, u mě teda iPhoneu, a že tam prostě to je takový jakože hlavně narychlo, kratší, což u mě v mém případě většinou teda až tohle neplatí, a že tam prostě spíš řekne člověk třeba, co dělal ten den, co bude dělat ten den a co plánuje a nějaký takový rychlý oznámení nějakých věcí, co se týká prostě lidem a všeho možného tohle si myslím, že jsou lepší randomy, ale pokud chci kecat o víc takových věcech, tak se zase nechci kvůli tomu natáčet studio vlogy, protože to chci zase vydat rychle, ale chci víc o tom zase mluvit, takže pak je to takový nerozhodný, jestli natočit studio vlog rovnou, anebo natočit random vlog a právě, že tuhle tu mezru mezi tím by právě vyplnili ty nějaký speciální vlogy, ale teda ne až tak speciální, prostě normální vlogy, ale zase to nechci najmenovat jako jenom vlog, protože to zase natáčíme s Mikeytem takhle a to by se zase míchalo dohromady, takže upřímně vůbec nevím, jak to udělat, jestli to prostě můžete klidně napsat v komentáru, pokud vás něco napadá. Uvažoval jsem, že to udělat prostě jako vlog, normální vlog a bylo by to prostě jen tak vykecávání, že možným o nějakým tématu, o nějakým, co jsem zažil, nebo já nevím co, a nebo o nějakých věcech, já nevím, kdybych se chtěl vyjádřit k nějakým komentářům klidně a takovýhle věci. Tak klidně. To je teda jedna věc, už se nám teda novol protahuje, super. Další věc jsem ostříhaný, ano, už to opravdu chtělo, protože prostě už jsem to měl fakt dlouhý a myslím si, že to je takhle lepší. A další věc ještě, co se týká
teďkon sérii, jak to bude probíhat. Dělal jsem anketu na SurveyMonkey a tu jsem vám dával v nějakém před randomu, možná, že to bylo i minulým randomu, který jsem natáčel jakoby sám, to už nevím. Každopádně prostě tady byly různé otázky a tak. Akorát je tam jedna nevýhoda, že tam prostě nemám takový úplně přehled, který bych si představoval přesně kvůli tomu, že tam by se potom museli platit nějaký strašný, já nevím, tisíce nebo co, protože musí mít člověk potom nějaký jakože premium účet, aby si to mohl všechno prohlídnout tak, jak si to představuju. Ale i tak si myslím, že to je hodně užitečný. A říkám si, že bych vám mohl už říct teď různě ty výsledky, protože už tam hlasovalo docela dost lidí, už tam hlasovalo 449 lidí, což si myslím, že je docela dobrý na to, že to je docela jako anketa chvíli, která je vlastně oznamená jenom v randomu, tak si myslím, že to je hodně dobrý. Teda ještě to bylo na Facebooku, tam je pravda, že vás už přes 1000, ale jsem rád, že prostě takhle hodně spolupracujete a že hlasujete, protože vám to prostě zabere chvilinku a hodně tím pomůžete prostě na různý, co se týká věcí, prostě, které se budou dál vyvíjet a tak. Ale pokud bych dělal nějakou takovou další anketu, tak bych ji asi udělal jinde, protože tady to není úplně přesně, jak si to představuju. Všechno je to jako dobrý, kromě právě toho přehledu, který není úplně tak dokonalý, jak si představuju. A na Facebooku tam to prostě není zase takový, a navíc už to tam není vůbec ty ankety, právě kvůli tomu jsem to právě udělal tadyhle. SurveyMonkey, tak možná udělám to na nějakým jiným serveru, ještě potom nějakou anketu, ne samozřejmě tu stejnou, ale nebo spíš sadu otázek, takhle něco jako bylo tohleto, protože já mám ještě vymyšlených dalších víc nějakých otázek, o kterých prostě jsem říkal, že byste, že by mě zajímalo prostě vaše odpovědi na to. Ale můžeme si projít, říkal jsem si, že bych na to, o tom natočil special video, jakože nějaký special video, co se týká těch otázek, ale pak jsem se na druhou stranu říkal, oznámoval jsem to v random logu, tak to taky oznámím ty odpovědi v random logu. Tak to probereme teďkon. Tak to bude nadlouho tenhle random log, to prostě jinak není možný. Právě, že tohle je ta výhoda, až by byly ty vlogy, tak by random vlogy byly kratší, ale normální tyhle ty vlogy by byly, nebo normální nějaká jiná série, jak by se to malo jmenovalo, to ještě nevím. A ty by prostě byly právě, zase nechci úplně extra dlouhý, ale neříkal bych tam právě, co jsem dělal dneska, co jsem dělal včera, ale říkal bych tam právě takovýhle věci, já nevím, třeba co se týká ty ankety, co se týká další věci, nebo bych mohl odpovídat na vaše otázky nějaký, to je další věc, který se dostávám, že ono teďka, když jsem nenatačil nějakou dobu random vlogu, tak musím si pár víc věcí říct. Že nevím ještě, jestli by to probíhalo na Asku nebo kde, ale že byste napsali třeba něco, já nevím, třeba, no nějaká značka by se tam vymyslela třeba jakože Sharp, no prostě hvězdička, nebo hvězdička, křížek, prostě Alt X, no, a tam byste prostě tohle napsali a pak byste za to napsali třeba, já nevím, otázka, nebo já nevím, něco prostě podle toho, jak by se měla ta třeba ta série, to bydle byste tam napsali do na Ask třeba a pak byste napsali otázku, já bych na ní odpověděl prostě ve videu takhle nějakým, buď by to byla ještě nějaká další série, nebo by to bylo právě v tomhle tom nějak zakomponovaný, že by tam třeba jednu minutu byly právě takhle odpovědi na vaše otázky, pak by tam bylo nějaký téma, třeba nějaký takhle, že by to bylo nějak uspůsobené. Takhle si myslím, že by to bylo dobrý, tak uvidíme. Takže se pustíme už rovnou na těch, co vyšly ty odpovědi. Jak první tady otázka je, jaká je podle vás ideální délka Let's Play. Tak to vyšlo tak, jak jsem předpokládal, že to vyjde, protože si myslím taky, že to taky je takový ideální, nebo i co se týká toho, jak to natáčím, tak si myslím, že to je tak ideální. Tak nejvíc lidí hlasovalo, 43% lidí hlasovalo pro 30 až 40 minut, což si myslím, že je právě taková optimální dílka. Normálně většina let's playerů natáčí ty let's play třeba 20 až 30 minut, ale jako je to na každém a já zase to nechci dělat jako všichni, takže prostě tadyhle vyšlo, že to je, že se vám nejvíc líbí 30 až 40 minut, mně to přijde taky takový ideální. Takže se pokusím to dělat 30 až 40 minut let's play, ale občas se to možná vymkne kontrole, bude to trochu přes 40. Poslední pár let's playů jsem se tak snažil dělat, ale počítejte s tím, že jak mám zásobu, tak to nebude úplně rovnoměrný, takhle jako 30 až 40 minut, plus ještě 30 až 40 minut prostě. Některý let's play, který jsem natáčel třeba před dávnější dobu, jako Battlefield 4 včerejší, tak tam to prostě na to nemůže mít vliv, protože to jsem natáčel ještě před Vánocema. Prostě je to takhle rozhodený, jakoby. Potom, jaká je podle vás ideální délka random vlogu, tak na prvním místě 40% lidí hlasovalo 6 až 10 minut a 33% lidí 3 až 6 minut. To si taky, tak myslím, že to je takový ideální. Tak 6 až 10 minut to pořád ještě je teď, protože je 9.37. Jenomže, jak víme, tak se to protáhne. Právě proto jsem bych chtěl udělat takovouhle tu sérii, která by byla právě o nějakým určitým tématu. A když by to bylo zase o nějakým jiným tématu, tak aby to bylo takhle rozstřízený, protože pak je v tom hrozně zmatek a je to v jednom randomu a je to takový, nevím, no.
Takže asi tak, proto právě bych chtěl dělat takovou nějakou sérii, snad bych to stíhal. A asi by nebyla každý den možná, ale prostě jednou za čas bych chtěl udělat, ale zase Studio Vlog je prostě trošku takový na díl, takže ten bych udělal spíš méně často, ten dělám i tak méně často. Takže prostě tak. Další otázka, jakou novou pravidelnou sérii byste z následujících her chtěli od Synečka 11? Tak na prvním místě 21,65% Battlefield 4 a na druhém místě 16,49% Assassin's Creed 4, na třetím místě 14,43% Need for Speed Rivals, na pátém místě, říkám pátý, dobře, že jo, ne, čtvrtý teďkom, že jo, čtvrtý, jo, na čtvrtém místě asi zdá se, jo, Mafia 2 Joe's Adventures 13,40% a potom už je tadyhle, jo, Skyrim 11,34% a Far Cry 3 10,31%. To mi připomíná, že, no, mi to připomnělo víc věcí. První věc, s kterou mi to připomnělo, je ta, že pravděpodobně, ještě to není potvrzení, ale pravděpodobně budu mít přístup k beta verzi na Skyrim Online, teda Skyrim, on se to jmenu, co to jmenu, The Elder Scrolls 5. Já to úplně pomotávám. Ne, já vždycky říkal Skyrim, takže si ani tenhle název pořádně nepamatuji. Elder Scrolls Online. A takže jsem získal přístup k beta verzi pravděpodobně, jestli to vyšlo do tak, jak si to představuju. Takže možná na tomhle začnu let's play, ale ještě to je ve hvězdách. To je jedna věc, která mě při tomhle se vybavila. Další věc, že tadyhle ta otázka byla jakoby pro nejbližší budoucnost, no, až nedá se říct nejdůležitější, ale dost důležitá, protože Farming Simulator 2013, tam dost z vás lidí u posledního let's playe psalo, že prostě já to, že to neumím, jak já nevím, takovýhle věci. Tak jako je pravda, že nejsem farmář, nebo já nevím, takovýhle věci, že to nehraju podle toho třeba, jak by se to mělo, ale já to právě mám spíš jako pro srandu a tak, jako pro pobavení, takže právě já to neberu jako, že by to bylo jako seriózní hraní přesně podle nějakých, já nevím, plánů a já nevím čeho, jak se to přesně má dělat. Ne, já to mám spíš tak pro pobavení, prostě pro uvolnění, abyste se na tom pobavili a všechno. Ale ne, že bych tam přesně prostě půl hodiny jenom sázel, potom já nevím co. A takhle prostě, já to mám spíš jenom tak opravdu pro pobavení, takže tak. A vám se to asi úplně tak nelíbí, nebo aspoň většině lidí, kteří se nedívají na Farming Simulator 2013, tak si spíš říkají, jako, že abych to hrál seriózně a tak, ale to prostě pro mě není tohle z toho hraní Farming Simulatoru seriózně. Takže bude nová série místo toho, Assassin's Creed 4 bude místo toho a nevím, jestli ji dohrajem úplně tak, ale minimálně prostě ta série bude, už je toho známený, takže už to tak bude. A už mám i natočený první let's play. A potom Battlefield 4, ta bude po skončení Mafia 2, která bude už velmi, velmi, velmi brzo. A to bude Battlefield 4 místo toho. Výhoda je, proč jsem zvolil Battlefield 4, a taky za prvý to má hodně hlasů a za druhý Battlefield 4 natočil bych multiplayer, což jsem tady ani nenapísal do té ankety, ale myslím si, že ten multiplayer je hodně lepší než single player. Takže, že bych natáčel multiplayer a je tam výhoda ta, že to je v podstatě nekonečná série, takže tam můžu to ukončit úplně kdykoliv. A navíc mě to baví, poslední dobou jsem to tak jako víc trénoval, to bych chtěl ještě připomenout k tomu včerejšímu let's play na Battlefield 4, ten jsem natáčel právě před Vánocema. Takže jsem to ještě tolik úplně neuměl, protože jsem to hrál po párkrát. Teď jsem se tam už vylepšil, už jsem skoro na 10, ne, už jsem možná na 10. úrovni nějak tak, protože jsem to už hrál víc, takže jsem prostě se tam nějak jako zdokonalil, si myslím. A i nějaký lepší zbraně jsem si tam odemkl a tak. Takže na to prostě budu natáčet. A nebude to jenom, že všechny věci, co tam udělám, tak budou v těch let's play, ale prostě někdy si to třeba zahraju i jen tak, dosáhnu tam víc věcí, potom to třeba v dalším let's play jen tak si zahraju. Prostě bude to takový nevázaný, uvolněný a tak. A je to jakoby nekonečná série v tom smyslu, že to nemá příběh prostě. Takže se to může kdykoliv ukončit a může se kdykoliv místo toho začít něco jiného, což je právě výhoda velká. Takže můžeme klidně potom, až by vyšla GTA 5, zrušit Battlefield 4 a dát GTA 5, nebo něco jiného zrušit, to se uvidí podle toho, jak to všechno vyjde. No ale půjdeme k další otázce, protože se to už velmi prodlužuje, ten random walk, a to už jsem, už se začíná být strašně dlouhý. A je, no. Další otázka, prolítneme to teďka už. Chcete, abychom založili zvláštní kanál pro random vlogy? Většina z vás, čili 74%, hlasovala pro ne. S tím taky souhlasím, protože
když bychom měli navíc prostě tolik lidí to tam neuvidí na tom dalším kanálu a přijde mi to tak jakoby zbytečný. Sice to nejde, jakože může to být pohromadě ty všechny videa, proč to dělat jakoby zvlášť, když to může být pohromadě. A můžeme, pokud teda to nějak zvládneme s těma seznamama videí, dávat ty random vlogy do seznamu videí a tam je to taky přehledný, takže si říkám, proč to dávat jakoby zvlášť na kanál další a mít další kanál kvůli tomu, když to může být všechno pohromadě. Takže tak, další otázka. Chcete, abychom měli vlastní PO Box, díky čemu byste nám mohli posílat poštu? Většina z vás tadyhle hlasovala pro ano, 64%, takže to v nějaký dohlední době možná budeme mít opravdu, ale ještě jsme se s tím o tom s Mikeytem tolik nebavili, ale bylo by to hodně fajn, protože dostkrát právě někdo z vás psal mi, že by mě něco rád poslal a já nevím, co takovýhle věc je, takže tohle to prostě by bylo na tohle ideální, ale bylo by to samozřejmě, abyste mi neposílali nějaký moc extra drahý věci, spíš tak jako já nevím, dopis třeba a pozdrav a já nevím co všechno a takovýhle, nebo nějaký drobnůstky prostě, ale ne nějaký extra drahý věci, protože přece je to pořád pošta a může se to ztratit a tak. Potom další, kolik typujete, že se nečekne na pět energy drinku za den. No, tak tadyhle se k tomu radši nebudu vyjadřovat, ale 3 až 4, nejvíc lidí z vás, 28%, hlasovalo pro 3 až 4. Dokonce 11% lidí hlasovalo pro 25+. To už by mě asi složilo. A k tomu se chci vyjádřit, že možná, pokud se to povede, už nebudu energy drinky pít vůbec. Bude to zajímavý, no. Ale jo, jakože není to prostě zdravý, nechci to už pít, takže asi tak. Budu spíš pít radši džusy a takovýhle. To je strašně zdravý, ale jo, jakože to je 100% džus, tak možná mě tady vedro jsem strašně přesvícený, že bych se zasnul nějaký to světlo. No, ne, ono to je, jak to, že se mi to pořád vejde do iPhone, já jsem musel něco vymazat opravdu. No to je jedno. Další otázka, kolik typujete, že Gamekeeper.cz vydělává průměrně na YouTube? V závorce nedozvíte se správný výsledek kvůli smlouvě. Přesně tak, správný výsledek se nedozvíte, ale řeknu jenom to, že 23% z vás hlasovalo pro 600 až 1000 korun, ale nic víc k tomu říkat nebudu. Tak, a dokonce někdo hlasovalo 1% lidí, 1% lidí hlasovalo pro více než 150 tisíc. Kdybychom vydělávali přes 150 tisíc, to bychom nevím co, ale minimálně by to bylo trošku jinak. Asi tak. Jaký váš názor na reklamy? Tak 40% lidí hlasovalo pro, je to dobrý způsob, jak si mohou let's playeri vydělat, nevadí mi to, nebo youtubeři celkově. 48% lidí hlasovalo, je to dobrý způsob, jak si mohou youtubeři vydělat, počkej, já to tady nemám celou tu otázku, jak si můžou vydělat na lepší vybavení a reklama mi vadí, ale překousnu to a 12% lidí, šle mě to, mají si vydělávat peníze jinak, to upřímně, jakože chápu, že vás některý můžou štvát reklamy, ale úplně nechápu tohle, jakoby já jsem to tam dal skválně, protože mě zajímalo, kolik lidí bude pro to hlasovat, protože vemte si, kolik moc času to vlastně sebere youtuberům celkově. Tohle, co to jsem položil, tak víc jakoby obecně tu otázku. Kolik moc času to youtuberům se sebere. A kdyby chodili normálně do práce, tak by si samozřejmě vydělali víc, ale většinou to dělají, protože je to baví. A když prostě by si měli ještě zvlášť chodit do práce a tím si vydělávat na to vybavení, tak to jako... To prostě jako bylo, je to fajn samozřejmě, že když je to baví a tak, že si můžou ještě k tomu vydělávat. Já se třeba nějaký peníze, který jsem nemám jenom z YouTube, tak jsem investoval do vybavení a tak, protože mě to prostě baví a rád zlepšuju vybavení a tak, ale jako přece jenom, když do toho člověk investuje tolik času, energie a tak, tak si myslím, že není špatný, když zrovna se tím člověk může vydělat i něco na to vybavení. Potom předposlední otázka, jaký je váš nejoblíbenější žánr her, tak tadyhle 45% lidí hlasovalo pro simulátory a 29% lidí pro akční hry. Takže bych to viděl na akční simulátor. Teďkon od kolika odběratů sledujete Gamekeeper.cz, no tak to je strašně tadyhle hrozně různý. To jsem tady dal spíš tak jenom tak pro zajímavost. Je zvláštní, že 15,46% lidí hlasovalo pro 0 až 100. To mě docela zaráží, protože jakoby hlasovalo přes 400 lidí z, já nevím, přes 14 tisíc lidí. A že by zrovna jakoby 15,46% z toho bylo
A z těch 100 odběratelů, tak buď je to ti, že ty první odběratelé jsou opravdu ty, kteří prostě nejvíc jakoby se zapojují a tak, a nebo to je prostě, že to tam někdo nějaký tak, já nevím. Každopádně mě to docela zarazilo. Jo, to byla poslední otázka. Je to jenom tak, abyste věděli, jak to dopadlo, a už je to strašně dlouhý. Už je to hrozně dlouhý ten random walk, to není možný tohle. Takže právě tohle je ten důvod, proč jsem chtěl, nebo proč chci udělat nějaký takovýhle speciální takhle, takže bych právě natočil, když to vezmu na tenhle random vlog, tak bych natočil normální random vlog o tom, co jsem dneska dělal a co budu dneska dělat. Pak bych natočil prostě zvlášť takový special, takové special video, třeba, že bych tam na začátku odpověděl na pár, já nevím, no, na pár otázek třeba, nebo tak. A na další část, v další části toho videa, v další většině toho videa bych právě třeba odpověděl, nebo bych právě řekl tadyhle ty, co se týká ty ankety a tak. A pak bych třeba, pokud bych teď říkal ještě o další nějaký věci, tak bych to zase o tom mluvil v nějakým dalším videu. A já nevím, takhle by se to udělal. Myslím si, že to je takhle takový nejlepší. Nevím teda ještě úplně, jak bych to stíhal, ale právě, že ty randomy by byly... A ono je to takový někdy dost těžký, no. A ty randomy by mohly být hodně často a tyhle ty videa by byly třeba méně častě. Nevím, podle času prostě by to bylo, no. Takže uvidíme, jak to bude. Ale já myslím, že to je už plus minus všechno, co jsem chtěl říct. Video se mi dorendrovalo, půjdu nahrávat teďkon a můžete napsat do komentářů tady, co si myslíte o tom, jak jsem říkal, taková ta nová série vlogů, buď by to bylo prostě jenom vlog. Ehem. Ano, samozřejmě, zase jsem to nevychytal s místem, to je prostě jasný, typický. No, ani jsem se s vámi nesil rozloučit, takže to musím zase dělat na dvě části, ale samozřejmě to sloučím, takže bys vlastně nepoznáte žádný rozdíl, teoreticky. No, to je jedno, každopádně. To je strašný vedro. Já musím uprat na topení. Protože tady někdy byla předtím zima, já jsem se musel přidat a teď už je tady zase vedro. OK, no to je jedno. Já se s váma tedy už rozloučím pro tento random vlog, budu teda natáčet a uvidíme se zase u dalšího videa. Tady se loučím a čau.